aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz. Pokerman.cz. Já vás zdravím, je 10. června, 6 hodin večer a Paštika je jedním ze stovky hráčů, který právě zahájili svoje boje na červnovém eventu Český pokrový tour. Je tu zatím 100 hráčů, buy in byl 10 000, prize pool je 1 milion korun a očekává se velmi kvalitní pokr. A kde je kvalitní pokr? Tam jsme my. Vítejte. Milan z Expect.com, ahoj Milane. Ahoj. To je ten pán, až budete profíci jednou, tak vás jednou osloví a budou vám financovat turné, že jo Milane, což ty vidíš. No dá se to i tak říct, no. Milane, prosím tě, vy jste se do toho spojili s Českou pokrovou tour, jak to vlastně vzniklo, tady to spojení? Tak tohleto spojení vzniklo v podstatě tak, že mě oslovili z Kart Casina nějakým způsobem, protože končila spolupráce se Sportingbetem s tím, jestli by nebyl zájem ze strany Expectu nějakým způsobem nastoupit do té České pokrový tour. A protože se nám to zdálo jako dobrý nápad, tak jsme se nějakým způsobem domluvili. Ono to nabralo celkem otáčky, že jo, Česká televize, prostředí, prostě atmosféra. Jak jsi spokojený ty s tou vlastně úrovní grade, jako jasně nahoru? No určitě já jsem spokojený, tam hlavně dobrá věc byla taky to, že se to přesunulo vlastně z toho padvotelu sem na Smíchov, že vlastně teď je to dosažitelný pro větší počet hráčů, nějakým způsobem jsou určitě zajímavější ty online kvalifikace a teďka na ten další turnaj, který bude ten 3000, tak jako se čeká hodně velký přetlak, tudíž jako tam určitě ty online kvalifikace budou velký přínos. Super. Vy jako expert celkově, kdo vás sleduje, tak ví vaše poslední novinky, že jo, Scott Nguyen. Jak se povedlo vaší centrále ulovit tohleto štiku? Tak abych byl upřímný, tak tohle to úplně přesně nevím, ale asi funguje nějaký tyhle ty zákulisní různý tahy a nějakým způsobem ta naše švédská centrála se dostala i na Scottyho a podařilo se s ním domluvit tu spolupráci, která je v tuhle chvíli zatím půlroční, ale pravděpodobně to bude pokračovat. Jo. On to je velký showman i okolo toho stolu, myslíš, že tady to má určitý marketingový taky výhody u hvězdy, jako je on? Určitě, já myslím, že další přínos, který bude, teď se teda hraje VSOP, takže on toho teď má hodně, ale vlastně v srpnu by měla začít i online série, kde on bude přímo ty turnaje hrát, takže myslím si, že to taky další velký lákadlo pro ty hráče, připravuje se taky živý finále, kam se kvalifikují v podstatě plus minus 2-3 hráči z každého toho trhu, kde Expect působí, to znamená ve finále by tam mělo být maximálně nějakých 80 hráčů a on se toho osobně zúčastní, takže myslím si, že tohle bude taky hodně atraktivní pro ty lidi. K vám teďka přestoupil velká postava pokrmenu a velký bloger našeho webu, pro ně samozřejmě, Paštika. Co pro vás znamená příchod tady toho hráče a proč vlastně jste ho vlastně oslovili? Tak Paštika je určitě zajímavá postava. Každý, kdo se tady v tom pokru trochu pohybuje, tak ho zná, takže je to víceméně z naší strany trochu takový, řekl bych, pokus, protože do této doby v podstatě zatím jsme nikoho neoslovili na tuhle tu spolupráci, takže je to s ním takový test, pokud to dopadne úspěšně, tak třeba se přidají i nějaký další. Takže aspoň máte vy jako, o čem přemýšlet, to je moje oblíbená fráze, úplně závěrem, to by už ty pro lidi zajímalo, jestli i ty sám jako hraješ pokr, asi to je blbá otázka. Hraju bohužel vzhledem k pracovnímu vytížení, nemám zas tak tolik času, jak bych chtěl mít na poker, ale... No a jste teda propojený s tou Českou pokrovou tour, nepřemýšlel jsi zcela vážně o tom, že by si jako zasedl? Oni by ti dali bez startovního.
Jako určitě jsem nad tím už přemýšlel několikrát. Druhá věc je, že vlastně se na to dívám z takového toho pohledu organizátorského. Mám tady vždycky spousta lítání, schůzek, takže mám takovou obavu, že kdybych šel hrát, tak by to spíš bylo takového vyhození toho buy-inu do koše, jo, protože bych to hrál víceméně takovým nějakým stylem, už abych byl venku a mohl jít zase řešit ty svoje věci, jo. Takže uvidím, možná, že bych si dal to 3000 ten příští měsíc, že tam to vyjde v úvodovkách nejlevněji, jo. No já to zkusím taky, budu se na tebe určitě moc řešit. Úplně tečka na závěr, vlastně spolupráce Expect a Pokerman. Jak jsi vlastně spokojený s Pokermanem a jak jsi vůbec spokojený s úrovní pokrových serverů v České republice? Tak s Pokermanem jsem určitě spokojený, my jsme tam nastoupili od začátku, to už je rok a půl, myslím, když Jarda Weigl to spouštěl, my jsme byli v kontaktu ještě předtím, než v podstatě se spustilo, byli jsme domluvení s tím, jak to jde nahoru s tou úrovní, se vším jsem fakt hodně spokojený, jako určitě je to pro nás velký plus, a co se týká vlastně toho českého internetu v tuhle chvíli, tak je to určitě nejzajímavější projekt, který je v tuhle chvíli. No, tak vidíte, takže jako, až to dokoukáte, tak hned kačujete dál po Kremence. Děkuju za rozhovor. Taky díky. Konečně se ulovili na rozhovor Ondru Getze. Čau, Ondro. Čau. Prosím, já jsem tě nemohl asi tak půl roku ulovit. Ty si mi hrozně prcháš, unikáš tajnýma chodbama pod kasínem. Proč? Protože mi to začalo srabit ty rozhovory po Pokémona. Dával jsem to Fialtě a vždycky jsem vypadnul v Dream Level Blindu, potom co jsem vám dal rozhovor, takže jsem si říkal, že jako už ne. Že teď si porušil jakoby zásadu, je těsně před začátkem vlastně Černovek. Pokrové tour. Prosím, jak to vidíš ty, zatím letos jako nic moc, jeden finálový stůl. Jo, jeden finálový stůl právě tady v tom 10-tisícovým turnaji, takže dneska je znova 10-tisícový, tak snad se bude historie opakovat. Prosím tě, čím to je, že zatím jako já vím, že jako tam samozřejmě máme spoustu hráčů a tak dále, ale proč se to netrefuje ta česká pokrová teď tak jako tolik? Tak je větší pole, ta struktura byla na začátku nemoc vyhovující, teď už se zlepšila, doufám, že už se zadaří zase, no. Ale ty poslední době hrozně řezničíš na internetu, já ani nesmím zveřejňovat některé věci, jo, ale co bývím poslední dobou, chválil jsi ho? No, tak trefil jsem na finálový stoli v 50. rybáku, vlastně třetí místo, po minulý český pokrový tour vlastně, to dalo asi 3500 baků, no a pak další v nedělním turnaji, ale tam bylo nějaký 9. místo, to bylo asi za 2000 dolarů. Ty patříš poměrně vášnivým a úspěšným online hráčům, jakou ty tu hernu jakoby osobně opravdu jakoby hodnotíš vysoko a kterou ne a proč? No tak vyhovuje mi bývy na Paradise Poker, vyhovuje mi tím, že mají špatní hráči tam jsou, ale je tam i špatný software, což je zase nevýhoda, ale nedá se nic dělat. No a pak vyhovuje mi Starry tím, že je tam naopak lepší software, lepší struktura blindů, ale zase těžší hráči a větší pole. Všechno má své pro i proti, ale ty menší sajty mám radši. OK, úplně otázka na závěr. Spoustu hráčů je v Americe, ve Vegas. Proč ty ne a kde tam taky konečně dorazíš? Já ne, protože mi není 21 let, takže nemůžu v Americe hrát. Ale příští rok? Příští rok už budu moct a doufám, že vyrazím. Takže příští rok Ondra Getze na VSOP. Budeme se těšit, Ondro, díky za rozhovor. Čau. Díky. Tady jsme pro vás zaznamenali jednu velkou zajímavost, takovou vlastně českou premiéru v Nashvilleu ve Spojených státech, kde vznikl Texas Hold'em, je zvykem, že hráči, když se stane nějaká mimořádná událost, tak uctívají tu událost, nebo konkrétně hráči takzvanou minutou tmy. A právě dneska na české pokrové tour hráči minutou tmy uctili to, že Jardovi Weiglovi po 4 měsících přišla henda. Omlouvám se, ale už jsme nestihli natočit příjezd dortu se svíčkami a stripterku. Protože v turnaji bylo jenom 100 hráčů, první den skončil celkem rychle, je 3:30 ráno. V turnaji zbývá 18 finalistů a jsou mezi nimi jistě velmi zajímavá jména. Pokud chcete znát a sledovat další pokračování turnaje, buďte s námi i zítra. Dobrou noc. pokerman.cz Aktuality, turnaje, strategie, videa. Zlepšete svoji hru z www.pokerman.cz.